Tak budeme pokračovat, jak jsme si slíbili, něčím, něco jako je šablona seznamu. A ono v učebním textu to najdete úplně jinak. To radikálně se změnilo v souvislosti s napojením na Teamsy, takže tady to je přepracované, ta kapitola zatím formou prezentace. Řekněme, že výjdem ze škol, poprosím vás zase o zapnutí kamer. No a my máme zrovna importovaný seznam školy k dispozici a chtěli bychom vytvářet podobný seznam o soukromých vysokých školách a nechceme poměrně členitou strukturu ladit, tak jak na to? Ťukneme si na domovskou stránku a na domovské stránce zadáme nové seznam. Tam jsme byli nedávno i před přestávkou, ale tentokrát nepůjdeme z Excelu, ale půjdeme z existujícího seznamu. Klikneme na existující seznam. On se nám objeví seznam týmových webů, kam můžeme, tady vidíte, nebo kam jste se naposledy dívali, že jak prohlížím vaše úkoly, tak jsou tady samé dva úkoly, samozřejmě to jsou jiné weby. A já vyberu tento web, což bude nejčastější volba, neboli můžu přebírat i z jiných webů, samozřejmě mně dostupných. No a zaškrtnu si tam importovaný seznam školy. Je to technologicky, čili předpokládá, že to, co jsem naposledy prováděl, tak, že využiju. Ťuknu další. Samozřejmě nemůže se to jmenovat stejně, to píše červeně, že seznam už existuje. My to nazveme soukromé VŠ, bez nějakého přívlastku před tím, že to stejně za chviličku smažeme. A nebo soukromé vysoké školy, ať je to tedy podle scénáře. A ne, přesto podle scénáře importovaný, říkám to dobře, soukromé vysoké školy. Tak do popisu nic psát nebudem a vytvoříme. Klidně to necháme v navigaci. Ťukneme vytvořit. Nečekejte, že se překopíruje obsah, to asi jsme ani nechtěli, ostatně mohli bychom to nějak přes chránku zařídit, ale struktura tam je. No a my si do toho doplníme pro ukázku jednu větu, čili ťukneme nové a zadáme tam třeba Vysoká škola obchodní, VŠO, název Vysoká škola obchodní a víc už toho nebudeme vypisovat, jenom aby tam byl náznak té věty. A ťukneme uložit. No, tak to šlo jak po másle, takže se při té příležitosti naučíme ještě něco nového. A to sice, když smažu omylem nějakou větu, ať už dokument nebo v tomto případě řádek seznamu, tak ho můžu obnovit. Tak zkusme tu vše odstranit. Zaškrtnu a kliknu nahoře v nabídce odstranit, nebo tři tečky odstranit, většinou je těch cest k stejné funkci více. Je odstraněna. Nevadí, existuje tým koš týmového webu, je po levé straně dole v koš, kdyby tam nebyl, no tak obsah webu, kdybyste si ho třeba odstranili úpravou toho panelu, tak obsahu webu ho určitě najdete. On je tady vpravo nahoře a ještě tam má počet věcí smazaných. Kliknu na koš. A mohl bych, je to tam technologicky, čili VŠO je na konci. No a tady zaškrtnu a nahoře ťuknu obnovit. O víc se nestarám, podívám se na soukromé vysoké školy a už tam tu větu zase mám. Radikálnější věc, kdybych ťukl o ozubené kolečko a ťukl nastavení seznamu, a celé soukromé školy odstraním, protože dále nebudeme potřebovat. Oprávnění a zpráva odstranit seznam. Ťuknu OK, do koše webu, ano. No a teď se podívám, že v seznamu, v obsahu webu už není, ale když ťuknu na koš,
Tak 30 dnů tam mám k dispozici soukromé vysoké školy, zaškrtnu a mohl bych obnovit. Nebo definitivně odstranit z toho koše. On se stejně po 30 dnech odstraní. Já už ho obnovat nebudu, protože ty soukromé vysoké školy nepotřebujeme. Pokud bych chtěl předat někomu jinému seznam, no tak ho vyexportuju do Excelu a načtu ho. Já vám nějaký ten seznam poskytnul, jak jsem říkal na začátku, abyste si stáhli slovník. Takže já se teď podívám, já už mám zařazený, myslím, tam, kam patří, čili my jsme v kapitole 3, 4, 15, 2 a tam by měl být ten slovník k dispozici. Teď to tady nevidím. Zobrazení. Se dívám někam špatně. Multimédia, šablony, seznamu. No jo, už ho tady vidím. No a prostě slovník XLSX. Máte někde stažený, protože jsme si říkali na začátku, že je tam v dispozici u demonstračních souborů. Doufám, že nám to teď zafunguje, ne jak nás to zlobilo před přestávkou. A zadám domovskou stránku. Vlastně si systematičtě vykládáme o těch možnostech nové seznam. A tam si procvičíme ještě jednou na importování z Excelu. Prázdný seznam, to by byla banalita, tam byste měli jeden sloupeček a ten byste doplňovali, to jsme měli u dětí a u cen programu ze začátku. Ťuknu nahrát soubor, vyberu si soubor z kapitoly 3.4.16, slovník, ťuknu otevřít a tak co, jak to dopadne? No nevypadá to dobře. A to jsem si to zkoušel dokonce pro jistotu. No, dobrý, tak jo, tak akorát to trvalo díl. Ukazuje, vytipoval celkem dobře, on je to nějaký slovník pojmu geocachingu a o novinkách, nových věcech ve výuce. Takže tam máte nějaké pojmy, což je v nadpis, nějaký komentář, to je nějaký text k tomu, zdroj, odkud jsem to okopíroval, nepsal jsem to přímo a máte tam kategorii GPS nebo moderní metody výuky. No dobře, tak si to vezměme za své. A ono, když to vyexportovával, tak se tam automaticky nachystala ta tabulka a je jediná, takže to rovnou vidíme. Ťukneme další, nazveme to vlastní seznam, pomlčka slovník. Popis bude slovník pojmů. A klidně to zobrazíme v navigaci. Mimochodem v té navigaci už nejsou soukromé vysoké školy, důsledně to smazal i v navigaci. Ťuknu vytvořit. No a trošku si tam procvičme zobrazení. Čili zatím jsou všichni rovnocenně, všechny pojmy ve slovníku. My si tam mírně upravíme rovnou to všechny položky, čili rozbalím všechny položky a ťuknu upravit aktuální zobrazení. A seskupím si je podle toho, podle té kategorie, čili seskupit podle, vyberu kategorii a pozor, ještě dám rozbalené, aby to nebylo prvotně zbalené, ale rovnou jsme viděli ty věty. Dobře, ťuknu OK, nahoře nebo dole, to je rovnocené a vidím, že je to podle kategorii. A teď oni nás stíhají, vždycky, když se učíme spolu, tak na novinkách jsou nové věci o maturitách, ale nebudu to teď radši číst. Takže vidíme, že tam máme GPS a moderní metody výuky. No a podíváme se ještě na to, jak byste se mohli odkázat, u toho slovníku by to bylo typické, že byste se třeba na nějaké stránce chtěli odkázat,
na pojem point of interest, na ten první, to je prostě pojem z GPS, a ťukneme tři tečky a ťukneme kopírovat odkaz. Ono vám to trošku bude připomínat sdílení, protože se sdílí odkaz na ten jeden, řádek a ťukneme kopírovat. A teď nebudem to komponovat do žádné stránky, ale jenom si to zkusmo vyzkoušíme na další záložce, co telerové vložím. A vidíte, že takto bych se odkázal na konkrétní položku, která by se otevřela jako samostatná stránka. To je docela šikovné při tvorbě nějakých naučných textů, což je pro internet charakteristické, když třeba sdílíme zkušenosti a chceme se na ten pojem odkázat. Mimochodem, kdo z vás někdy lovil nějakou kešku, kývněte ano, jestli ano. Ne, tak co ti ostatní? Ne, tak smě, ne, ne, tak ano, no tak dívky ano, no dobře, tak to je mimochodem krásná věc. My se k tomu geocachingu ještě oklikou párkrát dostaneme, až budeme vybírat různé mapové podklady. Tak a to máme tedy seznam slovník a jak se na něj eventuálně odkázat. Pojďme se podívat na upozornění na novinky. Nemyslím novinky v SharePointu, ale novinky, které způsobíme my, když třeba přidáme větu, upravíme větu a chtěli bychom je sledovat. Sledovat třeba, že přibyl nový zápis do zápisů. Nebo sledovat, že se něco změnilo ve školách. Klikneme tedy po levé straně importovaný seznam školy a tam si zapneme upozorňování. Klikneme v panelu na nástrojů nahoře na tři tečky a ťukneme upozornit ten zvoneček. Objeví se nějaká parametrizace, kterou si teď projdeme. V podstatě na ní nic nezměníme, ale chci, abyste věděli, co ty parametry mohou ovlivnit. Název upozornění, takto bude otevírán mail, čili já si tady preventivně na další záložce otevřu svůj mail v Office 365 ČVUT a v něm poštu, tam žádnou zajímavou poštu nenajdem. Pořád je tam nějaké psaní o tom, jak se otevře budova MUFSu a podobně a kdy. A teď očekáváme, že tam přibudou ty novinky. Jak to zařídíme? Necháme to importovaný seznam školy, to nám nejlépe řekne v předmětu v mailu, co se děje. Můžeme přidat dokonce jiné uživatele, to je šikovné, kdyby někdo k tomu měl dále, tak mu to nastražím, aby mu to chodilo do mailu. V Americe by to mohlo chodit i SMS-kou, což nám nevadí, protože máme dobré tarify mobilní a chytré mobily, takže to chytneme stejně z e-mailu. No a pak jsou důležitější parametry, typ změn. Odesílat pouze, když položky byly přidány a my chceme, i když byly upraveny. Čili tady byste si mohli vybrat jenom třeba nové položky nebo změny nebo odstranění. Nechám všechny změny. Odesílat upozornění pro tyto změny. Zase další filtr. Dojde k jakékoliv změně, to nedávám obvykle, ale spíš někdo jiný změní položku. No tak aby mě mailem přišlo, že jsem já změnil položku, to je asi zbytečné, ale vy to tam teď necháte, abyste si to mohli vyzkoušet. Po případě je to tam rafinovaně, jiný uživatel změnil následující objekt položku, ať už to bude řádek seznamu nebo dokument třeba zápisu, kde autorem jsem já, čili prvotně jsem ji spáchal, a nebo jsem ji naposledy upravil, prostě nějak se mě dotýká, a nebo super rafinovaně, že byla změněna v nějakém zobrazení, to asi používat nebudem. Kdy odeslat upozornění? Okamžitě. Všichni spěchají, takže asi okamžitě, ale až vám budou uživatelé
perflat, že jim chodí pořád maily, no tak můžou odeslat denní souhrn a dostanou to třeba v 7 ráno o předchozím dni, nebo dokonce jednou za týden. Třeba některé seznamy vás tak až nezajímají. Takže ťuknu odeslat okamžitě, abychom si to mohli zkoušet, neboli jsem nic nezmínil, aby také ne. Ťukneme OK, nijak si křížit nebudem, každý dělá ve svém písečku. No a teďka si ukážem, že za chviličku přijde první mail, který nás upozorní na to, že jsme si to nastavili, to upozorní. Kdybychom to nastavili někomu jinému, tak mu dojde ten mail také. Čili očekávám, že v Outlooku se mě tady objeví oranžové kolečko s příznakem nové pošty. Na hodinkách už to vidím, takže předpokládám, že to bude vidět v každé chvíli i v tom webovém rozhraní. V tom mailu bude vypsáno, kde eventuálně změnit parametry toho upozorňování. Tedy kde například se vzdá toho každý den a zadat tam třeba týdenně. Tak teďka je mě divné, že to tam ještě není. Ne, pořád to tam není, tak doufám, že já to zrefreshuju, když to přišlo na ty hodinky, tak na server v cloudu už to je, jenom se to tady tak jsem to trošku urychlil, no a podívám se, co v tom mailu je, vy se díváte klidně i na ten svůj, tam budete mít něco podobného, no a máte tam, kde je možné eventuálně to změnit a máte tam odkaz na ten seznam, kterého se to týká. No ale důležitější je, že tam budou změny. Ty nepřijdou tak rychle, ne, že by přišly za hodinu, ale prostě nepůjde to průběžně mého výkladu, tak pak si bude vykládat dál, jestli ho náhodou nepodceňu, třeba to přijde hned. A my tam změníme, když teda jdem podle scénáře, tak třeba u VŠE si klikneme, zaškrtneme VŠE, klikneme na Ičko a řekneme, že jednoho jsme zapomněli absolventa, tak aby VŠE nebylo diskriminováno, tak mu to tam opravíme na 4063 absolventů. Uložilo se to a očekáváme, tady jsme nemuseli nic ukládat, tady se to ukládalo samo, očekáváme, že časem tam bude zpráva v nějaké takovéto struktuře, čili bude tam rekapitulace toho sloupce, té konkrétní hodnoty a žlutě vybarvené ty hodnoty, které jsme změnili, v našem případě jenom ta jedna. No a zase decentně dole bude změna nastavení mých upozornění nebo zobrazení celého seznamu. Tak na hodinky mi to ještě nepřišlo, takže opravdu je to o něco delší než to prvotní upozornění, ale přijde to. No a my se podíváme, jak lze regulovat ta upozornění, čili když bychom byli v tom svém týmovém webu a klikli bychom na tři tečky, spravovat moje upozornění, tak tady by byla všechna upozornění z toho týmového webu na různé knihovny, různé seznamy a na hodinkách už mi to ukázalo, tak je to fajn. A když bych tedy ťukl, mohl bych zaškrtnout a odstranit ta upozornění a nebo kliknutím do jejich názvu změnit parametry těch upozornění. Podívám se na poštu, zkusím to zase trošku uspíšit refreshem obrazovky. A mám tam tedy ano, že už ta změna byla položka VSE změněná. No a vidíme za chviličku totéž, co jsem vám tam nasnímal na obrazovku. Skutečně tam žlutě to upraveno a ty odkazy na změnu nastavení a ten seznam. Tím máme za sebou velikánskou kapitolu 3.4 o aplikacích. A nyní bude následovat další velká kapitola, tu dnes zdaleka nedoproberem, 3.5, která bude o webových částech. My se budeme vracet zase k jednotlivým stránkám a
Na ty stránky si budeme vkládat něco, co jsme už vytvořili, třeba ten slovník, nebo ty školy, nebo ty dokumenty. To bude v 3.5.1. A v kapitole 3.5.2 se budeme učit o webových částech, čili nějakých částech, které budou na stránce a budou tvořit tu stránku. Budou to odkazy, tak abyste si mohli udělat nějakou nabídku na webu té seminární práce. No a pak se budeme zabývat multimédiama, vznosně nazváno, jak tam ventilovat galerii obrázku, jak tu mapu, jak nějaký graf, čili nečekejte multimédia a Hnilice nebo Maková, jak to byly ty zvuky a videa, to bude v kapitole 3.5.1, tady budou jiná multimédia. Pak důležitá kapitolka bude o prezentaci kalendářů. Jednak máme kalendář týmového webu, jednak budeme mít kalendář Teamsu, no a tak dále. Prostě tady budete mít jednotlivé kategorie. A my se podíváme na kapitolu, kterou jsem doplnil do prezentace, aby se vám nehnulo číslování s učebním textem, tak jsem ji označil 3.5.0, šablona stránky. To ještě nebude o webových částech, ale pomůže nám to teďka snadno vytvářet ty nové stránky v nějakém jednoduchém uspořádání, kdy tam nebude ten obrázek nahoře. Nebude tam autor, tak aby co nejvíce místa na obrazovce bylo pro ty webové části. Takže jak si nastavíme vhodnou šablonu? Ťukneme do ozubeného kolečka, ťukneme přidat stránku a tady si upravíme tu vzorovou stránku. Čili je to zase tak trošku o těch východiskách, o šablonách například. Čili my to upravíme tak, že ťukneme do tušky a zadáme jednoduché. Chtěli jsme, aby to bylo krátké. A můžeme to i nějak nazvat, tu výchozí šablonu, jednoduchá stránka. Asi to jednoduchá stránka používat pak nebudem, ale aby ta šablona byla nazvaná. A ještě ušetříme na tom, že toho autora tam odstraníme takzvaný profil toho, kdo to napsal. No a teď je to klasická stránka. A my to ale chceme uložit jako šablonu. Čili nahoře máte uložit jako koncept, že bychom to nechtěli publikovat nebo publikovat jako stránku. A vedle toho uložit jako koncept je ještě jedna možnost. Uložit jako šablonu, myšleno šablonu stránky. Uložíme jako šablonu stránky a je hotovo. Takže je to uložené jako šablona a zkusme to teď použít. Čili když ťukneme ozubené kolečko a ťukneme přidat stránku, tak se nám ukázal seznam šablon. A tam už máte tu vaši šablonu. Vy dokonce ji můžete dát jako výchozí. Takže klikneme na tři tečky a zadáme nastavení výchozího výběru. Ano, změní se to všem členům webu, to je v pořádku. A je jako výchozí. No a teď už si ji budeme užívat. Jak? Můžu se jenom optat, mně se tam nezobrazila ta možnost uložit to jako šablonu. Já to můžu uložit jako koncept. Nemáte tam to rozbalení? Nevidím ho tam. Přemýšlím, jak jste to mohla zařídit. Máte ji nazvanou jednoduchá stránka? Ano, mám. Kdyby mu chyběl ten nadpis? No. Co ostatní? Mají tam uložit jako šablonu? Kývněte, že ano? Jo, takže ostatní to mají v pořádku. Tak mi nazdílejte obrazovku. Já vám musím dát na to právo, čili dám vás do prezentujících a zkuste nazdílet obrazovku, jestli by mě to nenapadlo na první pohled, nenapadá mě nějaká obecná rada, čím by to mohlo být. Ano, vidím. Rozbalte uložit jako koncept, vedle toho je šipečka, to nebyla šipečka, rozbalovací, a už to máme, tak to bylo opravdu jednoduché. Tak, já si vezmu zpátky sdílení a...
Pardon, já myslím, že to patří k něčemu jinému. Ne, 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 to máme cvičení, takže proto je vás taky méně, abychom se mohli vám věnovat individuálně. Tak já jsem si odechl, že nemusím řešit nějaký složitý problém a my tedy budeme zakládat novou stránku a to už bude z těch knihoven a seznamu. Kapitola 3.5.1 se skládá z 5 dílčích kapitol. Ty nejdůležitější jsou jednička, čtyřka, pětka, ta dvojka, trojka, to jsou banality. Lépe řečeno nejdůležitější bude čtyřka, pětka, ta jednička, ta je tak na hraně důstojnosti. No a jednička je prohlížeč souboru, čili my se chceme, aby ten uživatel nemusel hledat složitě nějaký soubor, tak my ho rovnou vystavíme. Je to něco jako v Teamsech vám vystavuju třeba na nějaké kartě domácí úkoly, ten mrdový soubor, tak tady třeba ten leták firmy Encian a další si budeme vystavovat. Takže založili jsme si novou stránku, tu nenazveme jednoduchá stránka, ale prohlížeč souboru, zase to budeme nazývat systematicky, abyste věděli, co k čemu patří, prohlížeč souboru, pomlčka, leták a další firemní dokumenty. No a ať ukneme pod tím plusko, že přidáme webovou část. My přece ty stránky, to jsme si už kdesi v úvodu říkali, tvoříme, skládáme z části, už kvůli tomu, aby to dobře bylo responsivní na mobilní zobrazení. A tady máte na výběr buď to nějaké časté, kde prohlížeč souboru rovnou je, nebo ostatní seřazené podle abecedy. Nebo můžete kliknout do té dvojité šipky a máte ty časté nahoře a pak to máte rozdělené do kategorií, které se tam bohužel nevejdou, takže byste museli pak zobrazit vše. No, upřímně řečeno, radši zůstávám u toho stručného. Kdybyste viděli, jak se jmenuje ta webová část, no, tak můžete také hledat třeba rychlé odkazy, kdybych napsal rychle, tak to je něco podobné, jako když zadávám aplikace. Já jsem tohle nepotřeboval, protože jsem v těch doporučených prohlížeč souborů. A klasickým způsobem, až na to, že tady nemám odkaz na fotobanku, protože ta teďka je bezpředmětná v té situaci, tak si zadám, odkud budu čerpat. Budu čerpat z týmového webu, bohužel je tam napsáno jenom web, to není veřejný web, jenom můj týmový web. A tam věrně názvu stránky chceme leták, čili klikneme na dokumenty. A vybereme tam, my jsme to dávali do obecného kanálu, čili General, a tam máme kromě jiného leták. Připnutý nahoře máme model VSDX. V podstatě teď vyzkoušíme ty jednotlivé možnosti. Oni bohužel nejdou současně ani z CTLR zapnout. Musíme po jednom. Čili klikneme na leták a ťukneme otevřít. On se otevře v té webové části, my mu přidáme nějaký popis dolů a to sice v tomto případě to bude popis leták firmy Encian. Leták firmy Encian. No a máme hotovo. Publikujme to a podívejme se na tu stránku, čili publikuje. A nepropaguji, čili zavřu a vidíte, že on je tam jeho začátek, ale kolečkem myši se můžu dívat na ten dokument. Čili nějakýsi vzorek jste mu dali a on z toho vzorku už může potom prohlížet celý ten dokument. Může s tím dělat leco z dalšího, třeba když rozbalí tuhle nabídku, tak to může stáhnout, může vytisknout do PDF, může dát informace pro vložení, což je nějaký kód, časem se to budeme učit i v SharePointu, že to můžete vložit na jinou stránku. No takhle byste tuto stránku do stejného týmu webu nevkládali, že tam máte tu webovou část. V té souvislosti mě napadá jeden dotaz na vás, protože já jsem věrným příznivcem
Zoner fotostudia, které vás budu učit za rok. A oni tam za okolností včera v jarním inovaci přidali nějaké hezké možnosti tohoto sdílení. Jak vy jste na tom se Zoner fotostudiem? Já vím, že třeba na VŠCHT ho mají přístupný bezplatně všichni studenti. Tušíte, jak jste na tom licenčně, jestli je to jako u Office 365, netušíte. Tak to já budu muset někde zjistit. V nejhorším za ten rok použijem 30-denní zkušební verzi. Kdo z vás je majitelem Zoner Fotostudia? Kývněte hlavou ano, jestli máte někdo Zoner Fotostudio. Nemáte. Nemáte. Nevadí, tak v nejhorším budem z těch 30 denní a ještě zjistím, jestli náhodou VŠCHT nemá tu ČVUT nemá tu globální licenci, jako ji má třeba VŠCHT. Tak a teď tedy pojďme na další představitel. Jo, ještě tady vlastně jsme odbočili o těch tlačítek, takže stojí za zmínku to poslední, když do toho kliknu, tak se to dá na celou obrazovku. A to sice do další záložky zavřuji a naopak si to zvelebím tím, že tam ťuknu vpravo nahoře upravit u té stávající stránky a pod to si vložím další reprezentanty. Teď to bude trošku stereotypně nutné, abychom pocítili, že jde vkládat kde co. Čili ťuknu prohlížeč souboru a dalším reprezentantem bude Excelový soubor, čili když si zadám web a na webu si vyberu opět knihovnu dokumenty a v ní General a tam prodeje XLSX. Takže v General a tam prodeje XLSX, tak, a ťuknu otevřít. To je nějaký soubor, ve kterém je přehled prodejů firmy Encian za první pololetí. Na tomhle cvičíme Excel, konkrétně relativní absolutní adresování. Mimochodem je tam i záložka Start, když do ní kliknu, tak to je takový první náznak toho, jak by se v Excelu už dala řešit nějaké projektování formou podmíněného formátování datovými pruhy. Ale nejsme tady teď kvůli Excelu, přidáme popis. Popis bude prodeje za první pololetí, prodeje za první pololetí roku 2025. No a řekněme si, že tedy tam může prohlížet všechny listy, to už jsme si předvedli. A může kolečkem myší jet v rámci toho listu. A samozřejmě může zase do plné velikosti na další záložku. Ťukneme plusko, další představitel prohlížeče souboru bude PowerPointový soubor, opět to beru z toho týmového webu. Vím, že v kanálu obecné mám kde co, ty reprezentanty a využijem teďka z dokumentu z General Encian PPTX, ve kterém je PowerPointová prezentace o firmě Encian. Na té se studenti na VŠE učí pracovat s PowerPointem. Ono to zní jako banalita, ale když to má být se vším všudy s takzvanými rozloženími a jejich vlastní definicí, tak je to docela věda. Pro nás je důležité, že je tam dole možnost hýbat se mezi snímky. Tak, ťukneme přidat popis, abychom v tom měli pořádek, čili nazveme to prezentace o firmě Encian. No a jdeme na dalšího reprezentanta, čili pluskem, tak teď něco úctyhodnějšího, Visio, které se budeme učit na podzim. A to Visio, to je taky bezplatně použitelné na vysokých školách, to já pak budu muset zjistit, jak je to na ČVUT, spíš tím mechanismem, že to mají, to o tom nepochybuji, jenom jak se k tomu dostat, to není v Office pro Plus, ale budeme to muset nějak stahovat zvlášť. Předpokládám, že jste ještě v žádném předmětu nestahovali Project ani Visio. Ne, bohužel. Takže ťukneme dokumenty.
To bude vyšší dívčí teda projekt a Visio. Jsou to drahé programy, ale velmi účinné, takže bych rád, abyste věděli, co všechno umí. Zkusíme si s tím nějaké projektování i s nějakými alternativními nástroji z Office 365. Klikneme na General. Tam to dokonce máme připnuté, takže teď na to narazíme velice rychle. Ťukneme otevřít. Ve Visiu si budeme kreslit různé diagramy, dokonce navázané třeba na Excel nebo Access. A my si budeme říkat, že tam jsou také nějaké, tomu se neříká listy, ale stránky, takže tady se podívám na četnost stádií, dá se s tím lecos dělat, řada věcí jde automaticky vytvářet těch diagramy. Můžu tady volit měřítko, přidám k tomu popis stádia růstu malých a středních podniků, tedy našich odběratelů. No a jdeme na další, už se chýlíme k závěru těch typů prohlížeč souboru IPDF. Lze takto prohlížet, dát vlastně na stránku formu webové části. Takže si zase ze stejné knihovny dokumentu ze složky General vyberu Adobe PDF. I po věcné stránce je to zajímavý soubor, že SharePoint lze použít jako úložiště pro Adobe Reader, si tam můžete přečíst tak, že kliknu, nějak se mi to zpomalilo. A tam si vyberu ten PDF soubor. A my si pak ukážeme, že oni můžou mít nějaké parametry zobrazení, například parametry, že se prvotně ten soubor má zobrazit na druhé stránce. Takže vyberu Adobe PDF, otevřu a mám ho tam zobrazený. Můžu kolečkem myši jet v tom souboru, až se mě načte, a nebo můžu netrpělivě napsat dole, že chci na třetí stránku, odešlu a jsem na třetí stránce. Přidám tam popis, jak přidat SharePoint do SharePoint úložiště do Adobe Acrobat Readeru. Tak. No a ťukneme plusko a poslední reprezentant, nebudeme teď hrát na obrázky a zvuky, ale půjdeme rovnou na video, prohlížeč souboru a vložíme tam, to video jsme tam také nějaké měli, bylo to pouze z jiné složce, v složce multimédia, která koresponduje s kanálem multimédia v Teamsovém a tam jsme vkládali kromě jiného Hnilica Video MP4, což byl nějaký ten prorektor, jak povídá o Office 365 na VŠE. Takže ťuknu knihovnu dokumentu, dokumenty. Pozor, teď bude změna, nebude to v General, ale bude to v Multimedia a tam si vyberu z těch souborů jediný tam mám nachystaný a to sice Hnilica video. Ťuknu otevřít a tak jak jsem tady kolečkem myši mohl prohlížet Adobe, no tak tady mám posuvník a mohl bych zajet do nějakého pozdější fáze výkladu. Můžu to také zvětšit na celou obrazovku. Spustit si vlastně. Můžu tomu pozastavit zvuk. Vidím tady, kolik už sekund bylo prohlédnuto, jaká je celková délka. Zase tomu přidám popis. Už poslední a to bude prof. Hnilica o Office 365. A mimochodem, na vaše, mimochodem to psaní těch textů, to chvíli trvá, chtělo by to umět všema deseti, vždycky našim studentům říkám, tak to řeknu i vám, zejména, že ta koronová krize. Zkuste se naučit všema deseti psát. Mnohokrát se mi to v životě vrátilo. Pusťte si kamery a posuňte mi, ukažte, kdo píše všema deseti z vás, kývněte hlavou
Ano, tak fajn, Nikol píše, Jina a Eva Bartoníková také, no, bezvadný, takže nejsem tak osamocený v tom. No tak jim ostatním, stejně jako svému synovi, kterého mám na fakultě informatiky jako studenta, tak kladu na srdce, aby se to naučil. Nechce se mu, ale je to opravdu skvělá investice, která se vám mnohokrát vrátí. Takže to byly různé možnosti, jak to vložíte jako webovou část. My se podíváme ještě na ty slíbené parametry. A to sice, když oni nejsou parametry jako parametry, jednak můžete upravit oddíl, jestli je to v jednom sloupečku nebo ve více sloupečcích, to nás teď tak nezajímá, nás zajímá parametr té webové části, čili ťuknu do té tušky u webové části a ona se mě objeví parametr. V případě Wordového souboru, na které stránce bych to chtěl otevřít, po případě bych tady mohl změnit ten soubor, sešitu v Excelu se to zeptá, jestli zobrazit celý sešit nebo jednotlivý list, po případě, jestli třeba zobrazit mřížku, která tady někde vyčnívá, takže kdybych ji potlačil, tak už tam ta mřížka, až použiju, nebude vidět, bude tam bílo. No a záhlaví řádku sloupců, to tušíte, A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Povolit řazení a filtrování bych nevypínal, jenom předvedu, že to by se vám pak tady ty filtrovací šipečky nezobrazovaly, kdybyste nechtěli, aby ti uživatelé je využívali. Takže Excel byl zajímavější. U PowerPointu je tam číslo snímku. Mohl bych říct, že teda se to bude na 8. snímku prvotně zobrazovat. Zase, když použiju, tak uživatel bude mít prvotně zobrazen snímek 8. No a u Vizia tam nic není, u Adobe PDF bude zase jen ta číslo stránky, no a u videa máme všechno nachystané na tom prohlížeči, takže tam leda změnit soubor. Tím jsme si řekli něco o parametrizaci a to je vše ke kapitole 3.5.1.1. Ťukneme znovu publikovat s těmi úpravami, čili už tam máme těch webových stránek více. Přesto je webový části. Přesto u této stránky ještě zůstaneme. Ťukneme upravit a zkusíme si do ní vložit nějakou banalitu, a to sice oddělovač. Řekněme, že pod to Adobe PDF, čili před video, si klikneme na plusko, které je před videem, a vložíme tam webovou část, tu odbudem velice snadno, rychle, takže plusko, a bude se jmenovat oddělovač, neboli nějaká vodorovná oddělující čára. V učebním textu je o tom asi, jsou asi dva řádky, protože tehdy to ještě nešlo parametrizovat. Kliknu na ní, kliknu na tušku a mohli byste parametrizovat u té čáry teď nově, jakou tloušťkou je, dáme ji tlustší, jak ji dobře vidíte, a délku nezadáme 100%, ale třeba jenom 68. Vidíte, že ta čára už je tady ji mám ukazovat, je tlustší a je uprostřed, ale nezabírá celou šířku. Tak to byl oddělovač. Obdobně banální je spacer, nevím, proč to nelokalizovali, mezera. Dejme tomu, že mezeru uděláme mezi Wordem a Excelem, takže klikneme tentokrát na plusko pod Wordem a zadáme, to už je v těch podle abecedy, čili dohledáme spacer a parametr není velikost té mezery, ale je, jestli je skrytá v mobilním zobrazení. Také to tam nebývalo, ten parametr. Zavřu parametrizaci, znovu publikuju, podívám se letmo na své dílo, čili vidíme, že mezi Wordem a Excelem je větší mezera a tlustší čára je před tím závěrečným videem a není přes celou šířku stránky.
Tak po tomto jednoduchém úvodu pojďme na vážnější věci. My nebudeme zobrazovat jednotlivé dokumenty nebo jednotlivé řádky seznamu. Jednotlivý řádek jsme ani neměli, jsme měli jenom jednotlivý dokument, ale budeme zobrazovat celou knihovnu nebo celý seznam. Začněme knihovnou. Vytvořme si na to novou stránku, čili ťukneme ozubené kolečko a tam zvolíme přidat stránku. Díky naší šabloně se nás zeptá, jestli chceme tu výchozí. Ani nemusíme vybírat, jak je výchozí, tak je orámovaná. A ťukneme vytvořit stránku. Už bude rovnou s tím tenkým nadpisem. A my to, všimněte si, že se tam nepřebírá to, ten název stránky, to je dobře, že si ho teďka zapíšem. Knihovna, nemusíme ho mazat, knihovna dokumentů, pomlčka, zápisy, sporad. Teď je budeme potřebovat. Tady, jak jsem říkal, občas v určitých situací to nastavení tam zůstává, tak ho zavřeme. A není tam ani náš profil, ťukneme plusko. A vybereme webovou část nazvanou knihovna dokumentů, kterou bych tedy obecně já osobně viděl radši v tom doporučeném, že častá. No, je podle abecedy, takže zadáme knihovna dokumentů. A musíme říct, která knihovna dokumentů. My vybereme knihovnu dokumentů zápisy sporad. A oni se nám vypíšou, pravda, my jich moc nemáme, takže tu parametrizaci tak dobře předvádět nebudu, ale pochopíte to z toho. Čili kliknu do tušky a mám tam možnost změnit, která je to knihovna, nechám tam ty zápisy sporad. Které zobrazení to je, my jsme tam měli jenom zobrazení všechny dokumenty. Která složka to je. To je velmi šikovné, kdybyste tam měli v dílčí složce nějaké speciální soubory, tak rovnou je můžete zavést do té složky. Velikost automatická, kdy to necháte na něm, anebo určitý počet položek. My máme 4, takže to by se nedalo předvést. Není zaškrtnuto zobrazit panel příkazu, zaškrtnuto. A v tom případě by tam vyběhl nahoře tady ten panel, se domnívám. A když dám skryt, já jsem zapomněl použít, takže ještě použít, abychom to viděli. No a jo, teď je skrytý, tak takhle oni to tam podivně mají, takže když zase kliknu skryt, ono to říká, co by se stalo, když bych s tím pracoval, čili teď je to ve stádiu, kdy je to zobrazené ten panel. Dynamické filtrování je velmi půvabná nová věc, kterou si předvedeme za chviličku u té kapitoly, kde budeme zobrazovat seznam. A bude dávat do souvislosti nějaké různé webové části na stejné stránce. Zatím si tím nebudeme komplikovat život. Ťukneme publikovat. No a máme přehled. My jsme takovýhle přehled dokumentů už kdesi viděli, protože na výchozí stránce domovské je knihovna dokumentů, která kouká do těch dokumentů, ne do zápisu sporad, ale ukazuje ty složky General Multimedia. Kdybychom tady chtěli jít jenom do složky General, no tak bychom ťukli upravit upravili bychom tu webovou část, čili klikneme si na tušku, já to teď zvětším, ať mám více prostoru, u dokumentů. A v rámci těch dokumentů, jo, tady to mají trošku jinak. Tak já jsem vám chtěl předvést to lomítko, psal by se obrácené lomítko, ale v tomto případě to nešlo použít. Přemýšlím nad tím, proč. Všechny dokumenty seznam nezměnila by se situace. Ne, mají to tam nějakým jiným způsobem. No dobře, tak a já vám tohle budu demonstrovat, ať o tu ukázku nepřijdem, na jiném příkladě, ten ve scénáři mám, čili no té titulní stránce jsem nic neměnil, tak ťuknu vrátit zpět. No a podívám se
podíváme se, nebo spíš teď se budete jenom dívat, protože to předvedu na jiném webu. Na chviličku tam dám Teamsy, kde přece vy máte nějaké ty záznamy, nahrávky, výuky. Ty nahrávky, výuky shodou okolností v průběhu našeho semestru na druhém týdnu přišel Microsoft na jinou technologii nahrávání a oni se nahrávají kam? Když se podíváme, tak my vlastně realizujeme výuku v našem týmu středeční výuky, v tom máme kanál výuka a v tom kanálu výuka, když se nahraje výuka na schůzka, tak je uložena do složky recording. Tak se na to podíváme a podíváme se, jak tu složku racionálně zobrazit. Čili už jsem na vaší středeční výuce, kliknu tam na soubory, a jo, ještě jsem zapomněl, že realizujem výuku ne v obecném, ale ve výuka. A tam na soubory a tam bych očekával, že budou ty nahrávky. Čili vidíte, že tam bude složka, nebo uvidíme za chviličku recordings, kam on ukládá do SharePointu záznamy výuky. A já nechci, aby vy jako studenti jste o tom, aspoň dosud jste nemuseli vědět, kde to je, takže vám to zveřejňuji na nějaké kartě nahoře. No a my si teď ukážeme, co pro to udělám. Tak nějak se zpomalil, tak doufám, že mi to tam naběhne. Každou chvíli už je to tam. Recordings. Čili já vám nechci ukazovat výuku. Já vám chci ukazovat výuka lomeno recordings. Kliknu. Recordings. A tam máme potom ty jednotlivé záznamy. A ty záznamy, ty nahrávky, vám chci ukazovat ne v takovémhle řádkovém pojetí, ale v nějakém hezčím formě, něco jako galerie. No tak jak jsem na to šel, že když vy si nahoře zadáte nahrávky 2, protože nahrávky 1 to byl ten první týden, který šel ještě do streamu, a ťukneme nahrávky 2, tak co to je to nahrávky 2? To je průhled do SharePointu a koukáme se tam do stránky, která se jmenuje nahrávky a tam je zobrazená přímo ta složka recordings a ještě v nějakém vhodném uspořádání. Když se v Teamsech podíváme na zobrazení v SharePointu, protože tohle je SharePointová stránka, tak nahoře je zeměkoule. Z mého pohledu Teamsy je v podstatě nadstavba SharePointu, akorát krize koronavirová z toho udělala především komunikační zvukový nástroj, ale ten půvab je v tom napojení na SharePoint. Takže já jsem takto si vytvořil stránku nahrávky, kde mám ťuknu upravit jedinou webovou část, to je ta, kterou jsme teď právě probírali, čili to recordings je knihovna dokumentu. A když se podívám na webovou část, na její parametry, tak vidím, že za prvé je to z knihovny nazvané dokumenty, čili z té základní. Je to v zobrazení všechny dokumenty a je to ze složky výuka bez háčku a čárek, že výuku jsem kdysi zakládal bez čárky, aby to teď hezky vypadalo. Ale přitom vy máte česky nazvanou výuka, protože prvotně se do té adresy drží ta výchozí nastavení. To jsme si kdysi říkali. A to je vše. No, není to všechno, protože ještě v rámci toho mám to připostečeno, že to není seznam, takhle by vypadal, ale že jsou to dlaždice. To, že se ty dlaždice jmenují rozumně, to už vám tam pak ručně dodělávám. Čili tady zadám pak, já jsem to zapomněl zřejmě v tom druhém a třetím týdnu tam upravit, tak to upravím, aby to bylo dobře čitelné. Tady je třetí týden, tady je čtvrtý, kde jsme měli zatím jenom tu první část. No, kde to opravuju ty názvy? No, v SharePointu, když se podívám, v SharePointu a nebo v těch Teamsech, takže když se podívám a nepodíval bych se na všechny dokumenty, ale
takto na zobrazení typu seznam, tak rest z minulého týdne kliknu si na přejmenovat u druhého týdne, abych vám to udělal analogicky, a tady ťuknu přejmenovat a zadám, že toto byla první část, ale už u třetího týdne. A teď jsem to tam dal špatně. To jsem si zavařil trošku, že jsem nedával pozor, tak se pak musím podívat i na to video, abych vám ty týdny nespřázel. Měl jsem se dívat na data, čili druhý týden je 24. února, to je v pořádku. A tohle jsou 23. března, tak je jasné, že tohle, co jsem omylem přejmenoval jinak, tak už má být čtvrtý týden, první část. No a ty zbývající dva, když se podívám, můžu rozšířit to zobrazení, tak ono je tam prvotně napsáno, kdy to bylo nahrané, takže podle toho poznám, že tohle byla první část třetího týdne, no a ten zbývající, který byl někde po tom čase 16, to tam, jo, tohle bylo 16 hodin, a ten druhý teď se mi asi úspěšně zase prohodil. Takže ten třetí týden, první část mělo být zřejmě část druhá s tím pozdějším koncem. A tady ten poslední nepřejmenovaný, který končil, my jsme trošku přetahli. Je to tak, abych to trefil, abych to pak nemusel. 16. Tady je datum 2021 3.16.04.45. Ano, to končí zhruba s přetažením 4 minut ta první část a bylo to ve třetím týdnu. No tak takhle tomu trošku pomáhám. A teď se pojďme vrátit tomu výkladu. Čeká nás seznam, čili budeme vkládat na nějakou stránku seznam. Vrátíme se zpátky od toho mého, od té mé ukázky na náš demonstrační týmový web, kde založíme opět novou stránku. Tady jsme si představovali něco na té výchozí stránce, nakonec jsme ty úpravy tam nedělali. A ťukneme ozubené kolečko, přidat stránku. Nová stránka bude opět tím osvědčenou šablonou, bude se jmenovat seznam pomlčka veřejné vysoké školy. Vložíme tam seznam, zpočátku jeden, později dva. Takže první, ťukneme plusko, je to webová část nazvaná seznam. A tak, jak jsem vybíral knihovnu dokumentů, tak si vyberu teďka seznam, a to sice i importovaný seznam školy, náš oblíbený. Je tam v nějakém zobrazení a já chci parametrizací to upravit. Ťuknu na tušku a řeknu, že to bude v galerii škol, když už jsme se s ní trápili. A když to použiju, tak to vidím v těch obrázcích. Že nejsou všude fotografie, to, že jsme ne u všech škol je dali. Že to má v jednom sloupečku, to, že tam má málo místa, když bych to takhle rozbal, tak to vidím, aspoň ty první tři tady máme z fotografií. No a protože přece nebudu chtít uživateli a říkat mu, v obsahu webu si najdeš nebo v navigaci vlevo, ale strčím mu to na stránku. Akorát, že bych se potřeboval na ty stránky z té domovské stránky nějak hezky odkazovat. Což tedy si za chviličku ukážeme. Zůstaňme u těch seznamů. První seznam by tam byl, zase tady můžu mít nějak velikost, můžu mít tam, jestli chci zobrazit panel příkazu, když to ťuknu a použiju, tak není zobrazen. Jo, tady je ta logika opačná. A když je to
nezapnuté ta volba, tak je zobrazen. Dynamické filtrování. Vhodná chvíle předvést si souvislost dvou webových částí. No tak na to tam tu druhou webovou část musím doplnit. Čili ťuknu si pod ten seznam škol, si ťuknu plusko a přidám tam opět seznam dětí, zaměstnanců firmy Encian. Ťuknu seznam a ťuknu, ono se to jmenuje vlastní seznam děti. A to dítě se kromě jiného zajímalo o nějakou vysokou školu. Máme to tam jenom u Eriky, tak to ještě doplníme u Lukáše. Takže já to na chviličku, a vy také publikujete, nevím, jestli tam tu školu u Lukáše máte nebo ne, ale ať s tím teď můžeme pracovat. Asi jsem se tam někde přehlédl nebo přeřekl. Takže zaškrtnu Lukáše, ťuknu si, že chci upravovat něco íčkem, to není úplně vpravo nahoře, že teď je to webová část, a u Lukáše tam doplním oblíbenou školu ČVUT, když si na tu dopravní fakultu, takto. A nemusím ukládat, to upravuji. A když se podívám, tak už tam mám ČVUT. No a teď to dejme do souvislosti, ty dvě tabulky, musíme to v úpravách, tak co chceme? My chceme v té horní tabulce zobrazit pro to dítě to, co ho zajímá, ČVUT nebo VFU, nebo dokonce oboj, prostě budeme to signalizovat zaškrtnutím u těch dětí. Takže ťukneme upravit, no a co modifikujeme? Modifikujeme importovaný seznam školy, čili v něm ťukneme na tušku, zaškrtneme velice půvabný mocný nástroj dynamické filtrování a řekneme sloupec, který chceme filtrovat v tom importovaném seznamu. Takže bude to sloupec škola, aby on pochopil tu souvislost. No, on tady není nazvaný škola, ale title jako název. Dobře. A teď v tom druhém musíme říct, který je to seznam, vlastní seznam dětí, nám to bude filtrovat. A bude to filtrovat podle toho, co to dítě chce, čili vš nebo vš název. Myslím, že vš, protože ano, ta, no, nebo vš název, teď si úplně nejsem jistý, tak dám název. Ťuknu, tady mi to nějak vypadlo, ale myslím si, že to jenom není zobrazené. Ťuknu použít a už to mám použité. A teď zkusíme, jestli, když zaškrtnu dole v Lukáše, tak jestli mi to ovlivní tu horní část. Skutečně funguje to. Ne, nefunguje, teď tam nezobrazuje nic, takže zřejmě tam mám chybičku v tom, zaprvé je to, jo, musím být na té horní, je to tady podivné, jak to není vypsané, tak ještě jednou vš, kdyby to bylo, tady já to na chviličku vypnu a znova zapnu, takže ještě jednou, tady se mě nelíbí, jak to neukazuje ten seznam, to je divný v tuhle chvíli. Tak si trošku pomůžu znovu publikovat a teď teda tam něco úplně ideálně nefunguje, ale domnívám se, že to není mým přičiněním, tak budem bojovat. Ťuknu upravit a znova kliknu na tušku o importovaný seznam školy. Jo, už se to tam vypsalo. Title to vypadá dobře. A vš název ne, tam bude podle mě vš. Tak, ťuknu použít. No a další pokus. Takže použil jsem a teď zapnu Lukáše. Tím, že ho zaškrtnu, není to tam, tam se to nějak vypíná. Probůh, co to dělá. Takže vš název, importovaný seznam školy, teď je to moje chybička, já nemám označený to, co jsem chtěl mít označené. Čili
Čili zahodit změny v tuhle chvíli, když jsem se do toho zamotal, vracím se k té původní publikaci, doufám, že to dokonáme, mělo by to fungovat, tak těžké to není, a ťukneme upravit a ještě jednou, ta jediná neznámá je, co beru z těch škol, když to filtruju, čili z těch dětí. A kliknu a dívám se vš, pomlčka, název, je tam v tuhle chvíli. No dobře, takže v klidu vyzkoušíme a zaškrtneme Lukáše a podíváme se nahoře nic. Klikneme na tu horní část. Já toho Lukáše odškrtnu, to možná tímto kopu trošku. Tak a teď to kliknu nahoře. Jo, takže to... A teď místo vše název je tam jenom vše, protože v názvu je celý název té školy použiju. Tak co, bude to lepší, ťuknu si na Lukáše, zaškrtnu ho a nahoře nic není. Tak to je divný. Ale tušíte, co jsem tím chtěl říci, a fungovalo mě to, když jsem se na vás připravoval, takže máte za domácí úkol si to v klidu vyzkoušet. Něco tady teďka zlobilo, no dáme tomu poslední pokus, čili kdybych tohle vypnul na chviličku, ťuknu znovu publikovat a ještě jednou vyzkouším, dá do souvislosti ty dva seznamy, o nic jiného nejde a celkem, když jsem se chystal na výuku, tak to fungovalo téměř na poprvé. Tak a tam, jo, importovaný seznam školy, mi to tady přeskočilo někam jinam, takže já chci tu stránku, kterou jsme cvičili, což byla stránka, my jsme ji nazvali seznam, já to rozbalím a dám A až Z, abych ji snadno dohledal. Seznam veřejné vysoké školy. Mimochodem, všimněte si, šablony jsou pod systémovým účtem a v těch šablonách někde je ta naše šablona uložená. Tak, ale vrátíme se k tomu našemu problému. Čili ještě jednou poslední pokus upravit. A zapneme tam pro tu horní část a teď je to ve fázi title, tam celkem si myslím, že není co řešit. Title to je správně. Jediné, co je diskutabilní, je u těch dětí, takže vš tam máme v tuhle chvíli. A funguje to s tím vš? Říkali jsme, že ne, takže jsme si tam pak zkoušeli to vš název, ťuknu použít a z vš název, jak se to bude chovat. Já to radši publikuju, abych to nedělal v tom návrhu, abych si teď nenabil ústa v souvislosti s tím, že by to tam třeba nefungovalo. Zaškrtnu si Lukáše. A nic tam není. Dobře, takže druhou variantu, víc jich snad ani není, to znamená, že tam mělo být ne to název, protože tady je to ve zkratkách ten title, čili ťuknu si na tušku a místo vš název tam dám vš, což teda logicky by mělo fungovat. A zbaběle to nebudu zkoušet v návrhu, ale vypublikováním. A jestli teď to nebude fungovat, tak už to nechám. Takže zaškrtnu Lukáše a nefunguje to. Tak máte za úkol přijít tomu na kloub, ale mně to fungovalo celkem v pohodě. Něco tam nemáme přesného, možná nějaký dluh z minulého cvičení z těch importovaných škol. Nebo z těch dětí. Tak pojďme dál a možná, že udělám ještě jednu věc, abyste věřili, že je to funkční. Kliknu si na SharePoint a tady to vy nemůžete na Team Encian a tam
se podívám na důkaz toho, že funkční by to mohlo být, tím, že si otevřu z té své přípravy na výuku seznam, tak jak jich máme spoustu, tak už to tak snadno nenajdu a seřadím si to podle abecedy a zadám si tam, že a já to hledám v obsahu, nebo já to mám hledat ve stránkách, tak stránky a ve stránkách si to taktéž seřadím podle abecedy a tam najdu seznam v té přípravě na výuku, abych vám předvedl, jak to má fungovat. Byla by legrace, kdyby to nefungovalo teď ani tam, to by vysvětlovalo problémy možná, tak od Ačka k Zetku a vyberu si stránku nazvanou seznam, doufám, že jsem ji nazval, tak ano, tak. A tam to v podstatě téměř na první pokus vyšlo. Čili podívám se, importovaný seznam školy jsou tam všechny. Když si zaškrtnu Lukáše, tak nahoře mám krásně ČVUT. Když si zaškrtnu Eriku, tak máme nahoře jenom VFU a pro úplnost můžu zaškrtnout jich více, no tak pak tam mám ty školy profiltrované. Jak jste na tom vy, taky vám to takhle, zeptám se pozitivně, fungovalo to? Ne. Tak vám dávám za domácí úkol si to vyzkoušet a přijít tomu na kloub a příště si to můžeme předvést ještě. Tak a my máme posledních 20 minut a před sebou máme kapitolu odkazy a příspěvky. Čili máme jenom jednu devítinu z těch webových částí a teď se podíváme na odkazy různých typů. Tři. Odkaz, to je jednotlivý odkaz na jednotlivou stránku, nic moc. Ale někdy to chce být cílen jenom na jednu stránku. Za druhé, rychlé odkazy. To bude něco velmi důležitého, kdy můžu nějakýma různýma ikonama, dlaždicema si nachystat nabídku, kde fixně budu mít odkazy na stránky, anebo příspěvky, kde se budu odkazovat na příspěvky a to na ty nejnovější příspěvky. Po případě nějaký bude tak důležitý, že tam bude zobrazen vždy. Tak pojďme na to první nejjednodušší. Čili přecházím zase na ten web, kde to cvičím s vámi, Minstreda, a ťuknu si ozubené kolečko, přidat stránku. Vytvořím si stránku a tam si vložím název odkaz pomlčka název firmy Encián. Odkaz pomlčka název firmy Encián. Chci prostě jim zdůraznit, aby se podívali na tuto stránku. A jak to provedu? Ťuknu si na přidání webové části. Z jejich pohledu je to povedená častá webová část. Já bych ji nedával do těch doporučených, protože tu moc často nepoužívám. A teď tady mám vložit odkaz na stránku. Žádná podpora tady není. No tak si v nějaké další stránce, v další záložce, si tam najdu tu stránku Encián. Tak tady ne, protože to je ten můj připravovací web, takže vyťuknete na obsah webu, když ho tam nemáte, otevřete na nové kartě a teď si dohledáme, zatím teda ručně, za chviličku už to bude mít formou těch odkazů, stránku Encián, my jsme ji kdysi dávali i do toho levého panelu, takže ji snadno najdeme. Ta stránka Encián se vám vykreslí, vy nahoře skopírujete adresní řádek a ten adresní řádek vložíte do toho volného řádku, který je na začátku webové části. On se podívá na tu stránku a načte vám obrázek z ní, něco jako jsme viděli v příspěvcích. Až na to, že teď máte fixně tuhle a nejste odkázáni na to, že to musí být zrovna ten nejnovější příspěvek. No a do toho nějaký ten stručný text.
Takto se můžete odkazovat i ven. To znamená, nebo na obrázek. Tak než půjdeme ven, tak ještě na obrázek tady máme ve scénáři. Čili ťuknu znova na tu druhou kartu, na tu druhou záložku prohlížeče a dohledám si, kde je obrázek tady ten, té skalnaté doliny. No tak my tušíme, že někde v obsahu webu je v těch prostředcích webu, čili zadám si obsah webu a tam prostředky webu. A tam někde mám případné obrázky, které se tvořily jako pomocné soubory k stránkám, čili kliknu nejdřív na Site Pages, za druhé kliknu na trošku zkomolený název té stránky Encian a tam už uvidím ten soubor, byť s nějakým jeho číslem navíc ještě, a ťuknu na skalnatou dolinu. On se ukáže v tom jeho prohlížeči a tam ťuknu zobrazit původní, myšleno původní odkaz. Konečně mám zdrojový odkaz na ten obrázek, skopíruju si ho a vložím ho za chviličku do webové části, druhou stejnou odkaz a tam vložím. No tak tím si vykoleduju, že tam bude akorát ten obrázek, žádný text tam nebude. Ale můžu teoreticky taky takhle vložit obrázek. A můžu vložit i odkaz na externí stránku, čili ještě jednou odkaz. Nějakou si nacvičím, čili ťuknu na záložku a zadám třeba i dnes, co tam bude za hrůzu dneska. A no, tak už to tady lítá. Zeman roznítil zemskou spouru. Takže bude zase večer, o čem budou zprávy. Je tam nějaký obrázek. No, jsou tři do jednoho obrázku, to trošku bude plést. Berme to za jeden obrázek CTRL-C a ťukneme tedy tento odkaz CTRL-V. On ho analyzuje, vybere vám z toho ten jeden obrázek, byť jsou to jaksi tři fotografie vedle sebe, a vidíte, že tam vytáhl i ten úvodní text. Čili můžete se takto obrátit asi ne na i dnes, ale spíš třeba na nějaké odborné stránky ve vaší firmě a avizovat, že se mají podívat na tuto stránku a nemusí být ani vevnitř ve firmě. Ťukneme publikovat, takže to zas tak špatné nebylo. Externí odkazy možné. No a my se teď podíváme na to důležitější, to budou takzvané rychlé odkazy. Vytvoříme si zase na to novou stránku, čili ťuknu ozubené kolečko, přidám stránku a bude to něco, co bych jednoznačně rád viděl nahoře v těch webových odkazech. Tak jak to, že se netvoří stránka, ťukl jsem asi někam jinam, už se tvoří. Teď tedy se ani neptal na tu šablonu, zajímavé, no tak si to ručně upravím a odbourám tam sebe. Moc rychlý jsem na něm byl. A teď ťuknu do názvu, bude rychlé odkazy, pomlčka rozcestník. Teď jsem klikl tady nechtěně do jiné klávesy. Rozcestník. A vložím patřičnou webovou část, čili plusko podle abecedy, nebo ať to vyzkoušíme rychle, napíšu. Odkazy chci. A vidíte, že je tam vzor. Zatím, že tam žádný odkaz není, tak já si tam nějaký přidám, přičemž to přidávání bude inteligentnější než u těch jednotlivých odkazů. Ťuknu přidat odkazy, chci na stránku Encian, krásně nám to ukazuje ty různé naše zdroje, ťukneme web, že chceme nějakou stránku z našeho webu, konkrétně z knihovny stránek, takže si vyberu stránky webu, se jmenuje ta aplikace, a tam si vyberu za chviličku Encian. Zaškrtnu Encian a ťuknu otevřít. A mám přidanou první odkaz na první stránku, do jakési nabídky menu, nebo jak tomu chceme říct. Zatím s obrázkem SharePointu, že to je za stránka ze SharePointu, ale já chci, aby to bavilo ty lidi, to prohlížení, čili ťuknu na vlastní obrázek.
A můžu si, teda neťuknu na vlastní obrázek, ale ikonu vlastním obrázkem pak skončím. Kdybych zadal ikonu a ťuknul změnit, tak tam mám něco, co z JSONa si trošku pamatujem, nějaký ten repertoár dostupných ikon a v něm pak můžu vybírat ikonu. Tak teď mi to nic nedělá, doufám, že vám ano. Mělo by se, už akorát jsem byl netrpělivý a ťukl jsem bokem, takže po druhé už to půjde, myslím, rychleji. Ťuknu změnit, ano. A tady bych si vybral nějakou ikonu, třeba takhle hvězdičku vyberu. Ale já nejsem spokojen s těma Microsoftima, já to chci mít specifické pro svoji firmu, takže ťuknu vlastní obrázek, ťuknu změnit, už to půjde do toho klasického vyhledávání, kde něco, co souvisí s Enciánem, tam určitě už někde máme, takže zadám web a v rámci toho, když chci obrázek s květinkou Encián, tak jsme to kdysi chystali do nějaké účelové, ano, Dlaždice se jmenovala, jak jsme přeskakovali ty propagované odkazy, tak tam máme rovnou ty tři, které teď využijem. Oni by se našli asi někde jinde na webu našem. Ťukneme otevřít a už tam máme krásnou Dlaždici. No a teď už rychleji ty ostatní, čili ťuknu přidat odkazy. Za druhé se odkazuju opět na nějakou stránku, na stránku s cenama programu, čili na webu si vyberu stránky webu a vyhledám si tam stránku ceny programu. Měly by všechny hezky nazvané, ale tím, jak jsme dělali kdejaké pokusy, tak občas jsou tam nějací ti pohrobci, které bychom mohli časem uklidit, ale když tam budou i později, tak se nic neděje. Ťuknu tentokrát rovnou vlastní obrázek a ťuknu změnit. Vyhledám si, že na našem webu to mám v aplikaci Dlaždice, což je kniha na obrázku, ideální pro tyto účely, a vyberu si tam obrázek vztahující se k cenám programu. Třetí, na co se budu odkazovat v těch rychlých odkazech, nebude stránka. Všimněte si, že se to přidává na začátek, ty nové odkazy. Ťuknu přidat odkazy a tentokrát se odkážu na knihovnu. Na knihovnu obrázku vysokých škol, čili zadám web a vyberu si knihovna obrázku pomlčka školy. A kliknu, ona se mi ukáže, nebudu vybírat konkrétní obrázek. Už tady, když se vykreslí ta knihovna obrázku školy, tak dole bude dostupné tlačítko otevřít. Jsem pevně přesvědčen, že se vykreslí za chvíli, nějak se mu nechce. Tak, knihovna obrázku škol otevřít, tak v čem je problém? Takže ještě jednou ťuknu web a na webu jsme chtěli vybrat, se pro jistotu dívám do scénáře, jestli jsem neudělal nějakou chybu, ale myslím si, že ne. Je to na úrovni té knihovny obrázku, pardon, ne, ale školy, což jsme zadávali správně. Kniha obrázku školy kliknu. A měl by se ukázat to tlačítko. Přidat odkazy, to všechno máme k jeho obrázku školy. Tak teďka mě teda nenapadá, proč se mi to tlačítko tam neukazuje, takže poslední se nevede. No tak tam stečíme odkaz na konkrétní a ťukneme otevřít. Jo, protože, jo, dobře, dobře, tak jo, tak máme tam místo škol, tu Akademii muzických umění. Pojďme dál, chceme mít NCA na začátku,
a chceme mít ceny programu uprostřed. Mimochodem, když by to nešlo po dobrém, tak to, abych teda odešel se ctí, tak bych si mohl také tu knihovnu obrázků škol prostě najít v obsahu webu. Takže když se tady podívám knihovna obrázků školy a prostě ten odkaz vzít odtud, to je v podstatě stejný odkaz, akorát jsem to musel v té druhé záložce. No a když se teďka vrátím a ještě jednou neodbytně si tam nadefinuju plusko tadyhle a přidám odkaz na formu z odkazu, tak tady můžu CTRL vložit a domůžu se toho též. Přinejmenším uvidíme, že teď je tam rovnou nějaká jiná ikona, ale já si trvám na tom vlastní obrázek. Ještě to přemenuju na knihovna obrázku škol. Mimochodem, to bych ještě vylepšil tím, že bych tam nezadával celou tu adresu, ale když se podívám, kde jsme měli ten seznam škol tady, a když bych to tam vložil bez toho závěru, tak by je jenom do té úrovně, kde končí slovíčko školy, knihovna školy, tak by to bylo ještě lepší od začátku. Takže ještě jednou přidám odkaz, ještě jednou z odkazu CTRL a ťuknu vložit. A vidíte, že je to lepší, takže ten pokus předtím zruším popelnicí, zruším i tu trapnou Akademii muzických umění, jenom jeden obrázek a mám to, čeho jsem si domohl být trošku oklikou. No a zadám tam zase vlastní obrázek, ťuknu změnit a vyberu si, že chci z webu, z těch dlaždic, už mi tam zbyla jediná dlaždice, a v rámci té dlaždice, v rámci těch dlaždic vyberu vysoké školy, nějakou obrázku z auly, dobrá, kdy se ještě chodilo do školy. A tím jsem si nastavil, on je hodně široký, s tím on si poradí, vidíte, že to má jako dlaždici, já ji chci mít poslední pořadí, tažení myším se to tam dostal. Máme ještě 4 minutky a ty máme na to, abychom si procvičili četné možnosti změn rozložení těch rychlých odkazů. Tentokrát, já kdybych si rozmyslel jednotlivý odkaz, tak můžu kliknout do tušky u toho odkazu a tam to parametrizovat, ale já chci parametrizovat rychlé odkazy jako celé. A tady máme po vícero možností, které můžeme použít. Oproti učebnímu textu trošku se rozšířily. Kompaktní, to je, že je tam obrázek a vedle toho ten text. Parametrů dole moc není, akorát bych mohl vypnout ten obrázek. Filtr si řekneme až příště, co to je povolit cílení na cílovou skupinu. To bude taky dobrodružství to předvádět, ale zajímavé. Ťukneme filmový pás. V tom případě jsou vedle sebe. Já, jak mám úzkou obrazovku, jak se mi to docela hodí, úzké okno, takže tady tou tečkou bych pak mohl běhat mezi těmi jednotlivými dílky. Mřížka by byly vedle sebe, kdybych tam měl víc místa, já si to více místa udělám teďka. Tlačítko, to je podle mě nejhezčí věc, protože tady máte v barvě vašeho týmového webu, tam máte rámeček fialový a kliknutím do toho rámečku, když se mu přiblížíte, tak zešedivý ten podklad trošku a kliknutím realizujete ten odkaz. To preferuju já, tady tohle rozložení. Seznam je něco podobného bez těch rámečků. Dlaždice, to je trošku jak z cirkusu, protože je to moc fialové. Takže kompromis tlačítko. A tady máte řadu parametrů. Ikona nalevo, mohli byste ji dát nahoru, to nedoporučuju, protože by to bylo zbytečně vysoké. Zadám ikona nalevo a není to zbytečně, nezabírá tolik místa. Vzhled tlačítka bez obrysu, no tak to jsme řekli, že seznam nechceme, takže necháme obrys, nebo barva výplně, cirkus toho dělat nebudem, takže tam necháme obrys. Zarovnání může být, to je v případě, že tam máte dva řádky a my máme dva, když mám jeden řádek, tak by to bylo ještě tenoučky, více tenké. Ťuknu dva řádky, v tom případě byste tam mohli třeba k cenům programu kliknu na tušku
A zadám, že pro eventuální popis použiju v KČ. A ten popis by se potom uplatnil do těch dvou řádků. Čili když kliknu zase do tušky a zadám dva řádky a zobrazím popisy, tak ten je potom v tom druhém řádku. Přičemž ten druhý řádek, jo, pardon, ne, to je něco jiného. Dva řádky by bylo, kdyby ten text byl dlouhý a popis mi způsobí eventuální třetí řádek. To bylo tím tlačítkem popis. No a takto si můžete vytvořit soustavu nabídky nejlépe na té výchozí stránce. Ťuknu publikovat tedy na té domovské. Takže poslední ukázka na závěr bude z půdy Vysoké školy ekonomické. Takže tam, když studenti mají informatiky, oni to nemají často tak dohloubky, jako vy to teďka slyšíte, takže se s ním musí polehoučku. Když zadáme min.vše.cz, tak vidíte, že na tom WordPressovém webu někde je intranet studentů, ať už tady nebo tady. Když do toho kliknu, teď se vám to nepovede, protože vám to napíše, že nemáte oprávnění, jak jsem v tomhle prohlížeči přihlášen na VŠE, tak se mně ukáže týmový web soustavy předmětu manažerská informatika. No a když vezmeme červený, to je obdoba vašeho předmětu, kliknu na SharePoint a další aplikace Office, no použil jsem rychlý odkaz. A v rámci toho se to může zase na další stránce větvit. Takže tam můžu třeba kliknout seminární práce a už tam mají webovou stránku. Nahoře máme navigaci, kterou jsme taky ukazovali. Oni jsou to vlastně dílčí weby, takže když bych se podíval na modrý předmět, na oranžový předmět min 3, tak tam zase vidím třeba harmonogram výuky a podobně. Víc už toho dneska nestihneme, čili dospěli jsme ke kapitole 3522. Přeskočíme rutinu v tom, že bychom teď mohli ty rychlé odkazy s hodnými obrázky dát na domovskou stránku a tam vlastně se odkázat na všechny objekty, které jsme už probrali, bylo jich hodně a každý by byl kliknutelný hnedka z počátku, ať už knihovna, seznam, nebo dosud probrané webové části. My příště už začneme kapitolou 3523 příspěvky. Tím, jak jsme se trošku zdrželi, jak něco nefungovalo, tak ty příspěvky jsou také v úkolu, ale pro středu ten úkol necháme až na příště z příspěvku, to je, myslím, poslední řádeček zadání, když se teď důsledně podívám na ČVUT a tam v týmu se podívám, víte, že domácí úkoly jsou v min materiály v obecném a podívám se, ať je to úplně přesné na ten soubor domácích úkolů. Vždycky ty týdny odděluji volným řádkem a mám takové zlé tušení, že poslední řádek ještě nebudete teď znát. Takže když se podívám, tak nechce se mu to zobrazit, ještě načítá, tak tam bude něco k těm příspěvkům, což evidentně poznáte. Tak už se to načítá, z typu obsahu něco máte na stránku příspěvky, jo? Takže tenhle ten poslední, tu poslední odrážku budete vy ve středeční dělat až příště a my to příště doženem to drobné zpoždění oproti pondělku. Tak máte nějaký dotaz? Problikla tady už dotaz Jakuba a teď nevím, jestli Kubašovský nebo Kubasovský. Jakubašovský, dobrý den. Ano. Já bych se chtěl zeptat na tu seminární práci, že když už mám nějaký jako představu, co bych chtěl dělat, tak máme napsat ten abstrakt a ten odevzdat. Ano, ano, ano. Kam vy ho píšete, čili ťukáte ho do vaší středy, do obecné, protože tam máme nějaký termín 30. března, čili tam budu za chvíli na vás ještě víc tlačit. A vy jste dopředu, takže ťukneme z témata seminárních prací s tou žárovkou. No teď už víte, že je to v podstatě nějakým seznamem. Ode mě je tam vzor a vy tam vložíte to vaše téma. Je tam ještě nějaká odsouhlasení, zatím ho tam jenom vložte a já vám příště řeknu něco k tomu procesu odsouhlasení, spíš kvůli tomu, abyste viděli do toho vnitřku, jak je to řešené Teamsy.
Jo, dobře, takže normálně přes tu novou položku. Přesně tak, nová položka a dokonce tady se poučme z formuláře, že tam máte název a anotaci, tady jako máte dlouhý text, ale to je popisek, to je, abyste viděli před sebou, jak si to představuji, že to má mít 150 až 300 znaků, na odsouhlasení zatím nedejte. Dobře, takže do té anotace napíšeme jakoby ten abstrakt. Přesně tak, přesně. Dobře, tak. Děkuji. Rádo se stalo. Tak, ještě nějaký dotaz? V případě, že ne, tak úkoly jsou jasné a příště budeme pokračovat dalšími webovými částmi. Přeju vám hezký zbytek týdne a naschledanou za týden. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.